Jakých 5 otázek nám nejčastěji pokládají naši klienti? Tyto otázky i odpovědi vám v tomto krátkém videu představíme. První otázka se týká toho, zda jde objednat sídlo jen na měsíc. Toto bohužel nejde. Minimální objednávka virtuálního sídla je u nás na 12 měsíců. Otázka číslo 2. Jaká je nejnižší cena virtuálního sídla? Cena je aktuální díky akci jen 45 korun měsíčně. Rozhodně neváhejte tuto časově omezenou akci využít. Další otázka se týká využití virtuálních sídel. Úplně běžně je využívají živnostníci, společnosti s ručením omezeným, spolky, nadace a další neziskové organizace. No a jak je to s doručováním pošty? O poště vás budeme informovat e-mailem. Naše tarify Standard a Premium mají skenování či dosílku pošty v ceně. A 5. otázka. Co se stane po uplynutí sjednaného období? Zhruba měsíc před koncem sjednaného období vám pošleme automatickou fakturu na prodloužení služeb. Stačí ji zaplatit a služba bude pokračovat dále. To bylo 5 nejčastějších otázek a odpovědí. Zajímá vás ještě více? Stačí se prokliknout na web nebo naskenovat QR kód.